jsou knížky, které vás prostě zaujmou. A mě v poslední době zaujala tahle knížka. Jednak mě zaujala tím, jak netradičně na tuhle dobu vypadá. A pak taky svým názvem. Povídky podivných. Příběhy z historie podivných se tradují už dlouhou dobu ústní formou. Ale teď je máme i sepsané. Lehla jsem si s touhle knížkou do postele a na jeden zátak přečetla hned polovinu povídek. A musím říct, že jsou fakt dost divný. Nebo podivný. Ale ať už je to tak nebo tak, čtou se skvěle. A vždycky, když jednu dokončím, tak musím okamžitě číst další. Tak se nezlobte, já jdu pokračovat.